Skvělým prvkem databáze Scopus je analýza výsledků vyhledávání. Když si rozbalíme analýzu výsledků, můžeme vidět několik grafů, které nám říkají něco o tématu, které jsme se rozhodli vyhledávat. Jednak se můžeme podívat na četnost toho tématu v uplynulých letech a podívat se, jestli je to téma aktuální, na ústupu, či jak si stojí. Vzhledem k tomu, že na mé vyhledávání bylo 27 výsledků, je nutné mít na paměti, že tady ten graf zrovna v tomto případě nemusí být úplně vypovídající. 5 výsledků v roce 2016, 4 výsledky v roce 2017, to je velice podobné číslo. Takže v tomto případě je to opravdu orientační a později by to chtělo podívat se na trošku rozšířenější vyhledávací dotaz. Na toto si dejte pozor, ať si neskreslíte ten úsudek o tomto. Co je dále zajímavé, je třídění vlastně podle autorů, což znamená, že na jedno kliknutí zjistíte, kteří autoři na světě, kteří tedy publikují ve Scopusu, tak kteří se vašemu tématu věnují nejvíce. Opět, ty počty jsou v tomto případě nižší, každopádně už teď si můžu rozkliknout a zrovna konkrétní články tohoto autora a hlavně si se můžu podívat na něj samotného. Můžu zjistit, kdo je ten autor, který o tom tématu píše nejvíc a můžu ho třeba sledovat, můžu se podívat, jaký má H-index, jak je citovaný, kde působí, což jsou všechno důležité informace. Tak toto můžete udělat u každého z nich. A potom přijít na další možnost analýzy, a to je podle úvodu, což znamená, že se můžete podívat, na které univerzitě se o tom vašem tématu píše. Proč je tohle důležité? Ve chvíli, kdy si vybíráte Erasmus nebo jakýkoliv jiný pobyt, tak je ideální vybírat si univerzitu, na které se řeší to, co zrovna konkrétně chcete. Dívat se na obor odpovídající je fajn, ale ve chvíli, kdy tam najdete někoho, kdo řeší konkrétně téma vaší bakalářské, diplomové, disertační práce, tak je to samozřejmě ještě mnohem, mnohem lepší. Můžete se taky podívat, v kterých zemích obecně je toto téma populární. Můžete se podívat na to, jaký typ dokumentů nejčastěji vaše výsledky jsou. Většinou to bývají pochopitelně články, ale tady zdá se i conference papery. A taky se můžete podívat na to, v jakých oblastech je toto téma publikováno. Může se vám stát, že se zabýváte něčím, co je interdisciplinární, a pak vás překvapí třeba taková kombinace, jako je tady, něco, co jsme řekli na pohled, že je technické a vedle toho jsou sociální vědy. To je důležité zase proto, že ve chvíli, kdy zadáváte nebo snažíte se zúžit výsledky vyhledávání, tak abyste nevyřadili vlastně tu oblast, která se vám na pohled zdá, že se vaším tématem nezabývá. Tak, možná poslední věc u analýzy výsledků. Všechno se dá exportovat, takže krásně, když půjdete za potenciálním vedoucím diplomky, můžete tady vyexportovat tuhletu analýzu a předložit tomu člověku vlastně důkaz, že to vaše téma, kterým se chcete zabývat, je opravdu relevantní.